Co ti bude zpívat? Nejsem tady na světě. To mě potýčá. Kurva, tak to je omalo na parské. No já ti zaspívám. Pýtalaše pindary, ty kedy přijdou lednici. Čekaj na toto večera, dojde na to tak padá Dunaju, hej Dunaju. Jaká bude živná voda na kraji, od Pinulky palákon, od Pinulky kokos stojí. A Helenu daj, daj Helenu. Daj Helenu. Daj Helenu. Helena, ty máš pěkné ramena. A já keď já na tebe podívám, ty máš vždycky pěkné ramena. A nejdem dalej, stačí ti to, jeden na to. Boboněč, želený boboněč. Nepůjdem já vecej, na té vyšný konce. Od vyšného koncu rozmarinky rosňou. Sedí sokol na javori, prebírá si drobné péry. A nechaj mňa jak maličko, nepredaj sa jak harečku, neprebíraj peričku, mám ja doma frajarečku. Tak ty mi špiču. Želená lúka, tá je milá, ľudička malá, podaj ruku. Ručku na rozručku. Půjdem to, já to vím, já ti nebudem mluvit to. Vím to, já doktor,